Nevím, proč já mám strašnou chvilku na tetování. Teď všichni, co nás sledují, tak si půjdu dát nějakou tetovačku, No, nie, zase aby nie, mohli akože, za tebou přijít. Že keď s někým iba spávám, pre mňa tam musí být chemia aj z toho fyzického, ale aj s tým, že si vieme pokecať a že potom sex si reálne sa s ním aj porozpráva, že nie je to, že iba sex. A ja spávam väčšinou iba s tým partnerom. Potkáš chlapa, který se ti líbí. Jakému dáš impulzy, aby za tebou šel? Víš čo, ja som vravím, ja som taká, že ja nebudem robiť niečo, aby ma prišlo slovo. Ja sa na ňo pozriem, keď tak mu tam najevo, takže proste som si všimla, že niečo. Žiadne hraní s vlasama. Nie. Jaká vec ťa na mužích zaručne odradí? Keď sa nevie chovať spoločnosť. Jaké bylo nejoriginálnejšie oslovenie? Co ťa fakt třeba zaujalo? Prišiel za mnou chalan s lístkom na atrakciu. Nepovedal mi, aká je to atrakcia, ani nič podobné. A normálne, akože zakryl mi oči, normálne ma dovedol k atrakcii, posadil ma na atrakciu. Nejčastější věc, co s muži řešíme v rámci DI, je, že musí vypadat extrémně dobře, aby zaujali a mohli jít za krásnými ženami. Pojďme si tento fakt vyvrátit a celkově se podívat na pohled našeho něžného pohlaví. Máme tu z toho jednu zástupkyni. Můj host je tady Tereza. Zdravím. Která nám k tomu řekne svůj názor. Nebudeme mluvit za všechny ženy, ale budeme mluvit hlavně sama za sebe. Ale celkově se podíváme, jak krásné ženy k tomuto se staví. Pojďme teď začít první otázkou. Co konkrétně tebe na muži nejvíce zaujme? Víš čo, nevím, či se to dá, že úplně konkrétně povedať. Ubráňám, že vysloveně, že typ. Ale kebyže mám poradit na prvu, tak asi pohľad. A celkové okay. Takéto pôsobenie, že takéto sebavedomie podľa mňa. Takže takový ten wow efekt, když ho vidíš, jde k tobě, co to je třeba? Co to musí být, aby jsi řekla, wow, ten chlap je skvělý. Je něco takového? Stalo se to už někdy? Výzorovo, jo. Nemusí to být třeba jenom výzorově, no, ale vravím. Řekneš si prostě, jo, tenhle ten chlap, s tím se chci poznat. No to, ako vystupuje. To, ako za tebou přijde, že z něho necítíš stres, že použije něco originálne, něco všetci. A pohlad, oční kontakt, určitě. Super. Čemu nedokážeš na muži odolat? A celkově, co si myslíš, že je nějaká věc, co ženy nemůžou odolat na mužích? Čemu ženy nemůžou odolat na mužích? Těž určitě ten pohled. A já například za mě jsou to tetovania. Já fakt, chlap může být fyzicky úplně, že je můj type. Nevím, proč já mám strašnou chvilku na tetovania. Ale skoro jako, že těž to vyžarovaně. Teď všichni, co nás sledují, tak si půjdu dát nějakou tetovačku, no, nie, zase aby nie, mohli za tebou přijít. Musí to nějak, chápeš, súladiť. Celkovo to vystupování, já nemám že konkrétnu věc, která, že mal by ju chlap, tak prostě se mi páči. To nemám. Ok, takže když za tebou přijde chlap s tetovačkou, tak má plus. Plus určitě, plus okay. Určitě. Tak já přijdu. Dobré, pak je tady nějaký pojem mužské charisma. Co to pro tebe znamená? Tiež ta dominancia, vtipný, ukecaný. Vie sa rozprávať na viacero tém, ale zase vie, do ktorých tém proste, že nemá ísť. A skôr sa snaží niečo zistiť o tej babe a snaží sa nejak aj, že nehovorí iba o sebe. Ale zároveň tá dominancia určite. V tom vystupovaní. Super, som rád, že to říkáš, pretože vyloženie to z muží často probíráme, že když i žena se na něco zeptá hned ze začátku, první rande, druhé rande, nebo je to při seznámení, tak spousta mužů má tendenci se o sobě rozvykládat. No, přesně. Moc se žen vyptávají. Nevím, jestli máš na to osobné ráda. Věci, nemám. Jo, na osobné věci, ale i tak jedou otázku za otázkou, rozvykládají se o všem možném a pak se žena na něco zeptá. On řekne, wow, tak projevila ten zájem ona. A teď se můžu rozvykládat já. A on se rozjede a strašně o sobě začne vykládat. Přesně. A to nemám rada. Já mám rada, keď si chlap udrží takéto tajomno trošku, vieš, že nepovie ti o sebe hneď, presne. A potom sú tie deep talky postupne, vieš, a zistíš vlastne sama o ňom, lebo ťa to zaujímalo, keď ti nepovie hneď všetko. Takže takový to, ty mu řekneš všechno o sobě a on ti neřekne skoro nic, teď dojdeš domů. No, presne, a rozmýšľaš. A rozmýšľaš, že... Já nic nevím, že? Vieš, že? No. Takže co pak těšíš na další rande? No, daleko víc. Presne. OK, tak máme zajímavý tip. A když už jsi mluvila o tom tetování, jak moc teda je pro tebe důležitý vzhled? Víš čo, myslím si, že je důležitý vzhled.
Lebo predsa len pokiaľ si, napríklad ja to mám tak hneď, že ako vidím chlapa, buď tam je ta chemia hneď, alebo nikdy. Dobrý, takže musí byť pohľadný. Skôr, ja si myslím, že skôr ide o tú upravenosť. O to starať sa o seba, vieš? Že jasne. Vidíš, že ten chlap chodí k barberovi a nemá nejakú pravenú bradu, má nejaký ale štýl obliekania svojsky. Áno, ale nemyslím si, že je dôležité, že musí byť extrémne nejaký fakt pekný. To nie. Super, ja som takže, mala, že úplne každý áno, iný type chlapov. Hygiena, presne. Starať sa o sebe, umieť sa ostrihať, umieť sa dobre obléct. Jo, OK, to všetko patrí k vzhledu, ale nemusí byť teda žiadny model. Nie. Môže to byť ty, on vlastne vzali z ulice, byli pokusy, vzali z ulice i bezdomovce, kterého oblekli do obleku, umyli ho, vyčesali. No presne, to ti spraje strašne veľa. Barvili mu i vlasy třeba, že z šedivého udělali černovlasého. A on vypadal dobře, jako no, fakt. Určitě. Takže mít dobrý styl. Ano, je, ano, ano, ano. Niekedy viac ako důležité. To, že ja napríklad, ja to mám tak, že napríklad, ja neviem, sú nejakí chlapi, o ktorých tvrdia, že proste model, ja neviem, najkrajší mis, ja neviem, toto. A mi sa napríklad ten chlap vyzerovo nepáči. Že je to podľa mňa také, že všestranné, vieš, že každej žene sa páči niečo iné. Skôr tam ide presne o tú upravenosť a tak. Jo. Že naši sledujúci si hodne často myslí, že musí vypadat extrémne krásne. Ja. A musí byť ti cool týpci. Samozrejme, myslím, že každý by na sebe měl trochu pracovať. Určite. A chlapi by měli i cvičiť. Tiež. Nebo nějaký pohyb. Nějak nemusí sa to byť, nemusí to byť vložne fitko, ale no. Určite nejaký sport, ať si cíti dobře. Napríklad ja nie som toho názoru, že napríklad chlap musí mať nejak extrémne vyšportované telo. Že tehličky svarenia sa napríklad niekedy páči menej, ako keď má chlap iba takéto zdravé telo. Že keď je už moc vyrysovaný, tak mne sa to nepáči. Jasne. Vieš, že, ale hlavne nejak sa udržiavať, že vidíš podľa cvičenia, podľa mňa veľa krát uvidí, že má nejakú rutinu, proste má nejaký režim, vieš. Ale mal by chlap mať väčší pracku než holka. To hej, asi hej. Ale nerazí také tie obťahnuté rifle, a vieš. A myslím si, že, i nohu by měl mít trošku silnější. No, asi jo, no. Že jak byl teď moderní trend, seděl vedle sebe holka s chlapem, no? Ne, holka takové stehno, chlap takové stehno. To sa mi nepáčí. Okay. Potom většinou taky chalani se oblikají jak holky a už to hraničí. A preferuješ bohaté muže? Nebo může to být mladý, zatím chudý, ale s nějakými ambicemi a s dobře nastavenými cíly, že si za něčím jde, že chce v životě něco vybudovat, pracuje na sobě a maká tak, že má před sebou slibnou budoucnost. Víš čo? Já jsem kariéristka. A já by som nezvládla prostě to, já jsem mamička byla tak vychovaná, že by má živil chlap. Jasné. Já mám okruh, alebo teda snažím se mať okruh lidí a kamarátov, že kteří teraz možno nemají že nič velké, ale prostě mají nějaké cíle, mají nějaké sny, s kterými se proste rozprávame sa o nich furt. Takisto by som chcela mať chlapa, ktorý nemusí mať teraz nič veľké, ale proste viem, že tie ciele má, viem, že tie sny má a ide za tým a zároveň sa nejak motivujeme. Nechcela by som mať určite bohatého chlapa a nechať si vyčítať, že proste ma živí alebo niečo podobné. To by som nemka nezvládla v živote. A ty by zvládla živiť chlapa? Když ty si kariéristka a najít si nejakého třeba flákače? Nie. Ja potrebujem mať cieľavedomého človeka vedľa seba, určite. A s ktorým vraním sa nejak navzájom motivujeme. Ja už neriešim potom, kto zarába nejak o trošku viac alebo niečo, ale proste musí mať v hlave to, že chce niečo dosiahnuť a neuspokojí sa s málom. To určite nie, to by okay. Som nechcem mať ani takých. Dobre, když sme u toto tématu, jak si myslíš, že dobře môže fungovať vztah, když sú oba dva kariéristi? Pokiaľ sa to sklbí, že viete si nájsť aj v napríklad v tých konkrétnych veciach, na ktorých makáte niečo spoločné a nejak si v tom pomáhať, tak to fungovať podľa mňa môže. Ale musíte brať takisto ako prioritu, ako tú kariéru, takisto aj ten vzťah. Ale pokiaľ sú že čisto, že kariéristi a tú lásku a ten vzťah majú na druhom mieste, tak podľa mňa sa to skúbiť nedá. Pretože vím, že znám práve i víc lidí, ktorí majú třeba rodiče, ktorí otec, budoval firmy, staral se o to, aby domácnost fungovala. Ano, jejich mamka měla nějaké zaměstnání, ale došla z práce domů. A bylo pouklízené, všechno fungovalo, bylo navařené, chlap přišel domů, najedl se a rodina byla šťastná, fungovalo to. A oni byli spolu. A ne, tohoto bylo funkční model, údajně podle nich. Ale potom i ta její mamka začala podnikat. Převzala třeba tu firmu, ve které pracovala. A už si tvořila ona kariéru, už si tvořil on kariéru. A teď začaly hádky. Ne. Došli oba domů pozdě a hádali se, není uklizené, není navařené. A já jsem byl dlouho v práci, já jsem byl taky byla dlouho v práci. Všichni došli v 9, v 10 hodin do noci domů
a rodina přestala fungovat. Zase, a takové páry se často rozcházely. Zase je důležité, podle mě, už když to smeruje do něčeho, že rodina alebo společné bývání, aby se věděli aspoň jeden z nich přizpůsobit. Keď vidíš, že ten jeden naozaj sa mu niečo proste, že nemôže teraz polaviť v tom, čo robí, lebo je na tej ceste už, aby proste no toto, tak ten druhý sa musí vedieť prispôsobiť. Preto vravím, že musí byť priorita aj ten vzťah a ten rešpekt a tá láska k tomu druhému, že musíš vedieť, že áno, teraz máš toho veľa ty, tak sa prispôsobím ja, proste porobím veci v tom a sa toto a potom zase sa to vymení, aby sa vedeli rešpektovať, lebo podľa mňa už to není také, že chlap musí živiť rodinu a žena vidí domácnosť. To už dávno tak nefunguje. Dneska už to nefunguje. A musia sa vedieť prispôsobiť obidvaja. Podľa situácie, podľa mňa. No, hlavne, když má človek normální práci, nebo normální práci, zamestnání, kde otročí osmičky, dvanáctky. No, jasné. A má průměrný plat, nebo i trošku nadprůměrný, tak z toho rodinu neuživí. Určite. No a vtedy, keď je takáto situácia a chlap je karierista a buduje napríklad nejakú firmu alebo niečo, tak tá žena sa tomu musí vedieť prispôsobiť. Podľa mňa. A podporovať ho hlavne. Nevyčítať mu, že teraz nie si furt doma, ja neviem, toto. Ale proste podporovať ho. Už potom, keď bude tá rodina alebo niečo, tak aby proste mali to, že to dieťa uživia a že uživia tú rodinu. Mm-hmm. Že treba bola napracovať, kým to už není v takej, že rodina. OK, jaký máš názor na to, když je muž na mateřské? Úprimne, spoustu rodin sa takto domlúva. Vôbec to neberem nejak nezvyčajne už teraz. Myslím, no, si, už že, ne, ale, myslím okay. si, že na tom nie je nič zlé. To je presne o tom, napríklad, keby žena bola v tej situácii, že teraz, áno, ona je blízko k tomu, aby dosiahla, čo chce a teraz jej sa darí a stane sa takéto, tak od toho muža je to strašne pekné, že teraz áno, to je o tom, že dobre, teraz vidím, že ty si tam, tak ja proste ostanem a budem sa starať. Podľa mňa to nemusí byť nič nezvyčajné. Nemusí to byť nič nezvyčajné. A co když už podľa niečího názoru už ten muž se stává více feminním a už je takový ženský? Nemyslím si to. Že jsou dneska studie, kdy v historii v roce nějak 69 byl ženský stisk nějak číselně 6,8 kg na metr čtvereční, jakože silou. No. Mužský stisk ruky byl 8 kg. V roce 2016 byl průměr ženského stisku 7,6 kg. Mužský stisk byl 6,8 kg. Prosím. Takhle se to změnilo. Mm. Ale aj tak si nemyslím, že ta materská nějak souvisí s tím, že by byl feminní. To si nemyslím. Myslím si, že je to pekné. No, ale áno. Aj tak, akože napríklad ja, keby to bude z môjho pohľadu, tak asi ja by som napríklad chcela byť na tej materskej. Že aj keby sa mi darí aj všetko, tak ja to stále berem tak, že ako žena, že by som chcela byť proste ako tá mama pri tom dieťati. Ale nevidím nic zlo na tom, keď v nejakej domácnosti je ten chlap. Tak ono hlavne matka má tej materskej púry. Áno, určite. A pokud ale není s tým dieckem na tej materskej, tak sa podľa mňa tam stráci. A pokud si je... Nemusí zase, ak si aj tak nájde čas na to dieťa dostatočný. Samozrejme. Nemusí, ale ako tiež si neviem presne ako zo ženského pohľadu, ako matka, že by som nebola na materskej. Totiž dneska řešíme z muži otázku feminity a maskulinity. Mm. Není to vyloženě jako feministky nebo něco takového. No, jasné. Feminita a feminní vlastnosti jsou vyloženě ženské určitě. Vlastnosti a maskulinita jsou mužské vlastnosti. Asi úplně není stoprocentně nikdo, já nevím, stoprocentní maskulinní muž, stoprocentně maskulinní, stoprocentně feminní žena. No, každý má i vlastnosti z toho druhého pohlaví. Problém podle mě je, vzjac. Když už se to blíží k 50%, ano. Že a uvela muž chlapou, je z 50%, jo. Feminní a žena už je z 50% maskulinní, protože pak už se ženská chová jako chlap a přebírá ty chlapské role. Já jsem ale toho názoru, že to chlap by furt měl být ten organizátor, který řeší, ano, nechá si třeba od ženy poradit, ale je on ten hlavní, kdo to něco řeší v domácnosti, kdo řeší třeba otázku bydlení, otázku toho, co rodina bude dělat, jakým směrem půjde, na kterou dovolenou třeba pojedou, ano, tam si můžou o tom povykládat spolu, ale tady tyhle ty věci, ano, domluvme se na tom, jak to uděláme, ale já to zařídím. Víš, já to skoro vnímám, toto, že ani nie v takýchto veciach, že ako v tom dohodovaní o týchto veciach a tak, ale skôr o tom, jak celkovo už teraz chlapi a ženy fungujú. Že ženy niekedy vidíš, a ja to tak napríklad mám, že niekedy sa podľa mňa viac vyjadrujem ako chlapi.
Ja napríklad som od malička proste sa bavila iba s chalanmi, lebo ja si proste s babami veľmi nemám čo povedať, lebo riešia proste pre mňa proste banality a hádky o hováračky a podobné veci a to mňa úplne neťahá. Čiže ja som si vždycky viacej vedela s tými chalanmi, lebo riešia veci na rovinu. Ale v tomto máš pravdu, že už ženy sa viacej začínajú správať ako chlapi v niektorých situáciách, niektorí chcú vyjadrovať sa, prezentovať sa a takisto chlapi ako ženy. Takže to je pravda. Že už nemáš takú tú dominanciu chlapskú, ktorú by si mal mať vo veľa chlapoch. OK. A myslíš, že teda tady ty ženy nepotrebujú muže k životu? Oni hovoria, že nie. Spousta a ja hovorím, ja napríklad teraz poviem, že teraz ja som spokojná, napríklad poznám ľudí, ktorí sú, že hľadajú si vzťah iba kvôli tomu, aby mali vzťah a zoberú proste kohokoľvek, len aby ten vzťah mali. Ja napríklad tam úplne opačne, ja budem kľudne bez vzťahu dlho, kým proste nepríde ten niektorý, si poviem áno a vidím s tým človekom budúcnosť a vidím, že máme nejaké podobné hodnoty a už nebudem proste musieť riešiť krátkodobé vzťahy, dvojmesačné, trojmesačné. Proste nie, buď to klapne alebo ne. A radšej budem bez vzťahu. Ale nepoviem, že nepotrebujem muža k životu. To budúcna, Pane Bože. Každá žena potrebuje takisto ako muž ženu. Do budúcna, ak chcú mať rodinu, ak chcú mať všetko, tak proste potrebujú toho druhého životu. Určite áno. No. Ak to hovorí, že nie, tak klame. Samozrejme. Dobre. Som rád, že tohle říkáš. Jo? Protože jo, lidi říkají, já nepotřebuju ženy. Nebo zase jsou potom muži, kteří až moc tu ženu pro sebe potřebují. No jasné. Udají všechno pro to, nevidí, aby ženu získali. To, áno, a to je zlé podle mě. Potom ji získají. A co? Zlé. Ty budou dělat všechno pro to, aby si ji udrželi. Ta žena to vycítí. Přesně a tak. A to je o té dominaci. A potom ji ztratí. A oni ztratí všechno. No, presně. Potom chlapi páchají sebevraždy. No, to je to, že ztratíš osobnosť kvôli tomu druhému, vieš, a to je blbosť, lebo ja som keď vravela, že keď si nájdem ja priateľa alebo niečo, tak on má nejaký svet, svojich kamarátov, svoj svet, svoj nejaký biznis alebo niečo, čo má rozbehnuté, tak isto mám ja. A buď sa tie dva svety dokážu sklbiť, že on zapadne do toho môjho, ja do jeho, ale nechcem vytvárať nový. Proste musíme zapadnúť, chápeš, čo myslím? Vlastne. Ja mu nechcem brať jeho kamarátov, jeho veci, on mne toto a zakazovať si a neviem a toto. Nie, proste buď zapadneme každý do toho druhého, alebo proste nezapadneme, chápeš? OK, takže když bude i chlap, ktorý má spoustu kamarádek. Nevadí mi to. S ktorýma třeba i něco v historii měl, ale bude s tebou a všichni tady ty odřízne a maximálně se s nimi bude jenom třeba kamarádi, tak s tím si v pohodě. Víš čo, pokiaľ si vo mne získa tu dôveru a nedá mi dôvod žiadny na to, aby som mu nemohla veriť, alebo že by niečo urobil, kvôli čomu by som mu nemohla veriť, tak dobré, kľudne. Ale keď raz urobí to, že proste stratím tu dôveru, tak už potom aj na to budem inak vystupovať k tomu. A jak bys to třeba mohla zistiť? Kontrolovala bys mu niekde telefon? Nie. Ja som toho názoru, že keď človek chce niečo urobiť, tak to spraví. A raz sa na to príde. A keď chce, OK, jo. Nech sa páči, ja dokážem žiť bez neho. Maj sa, tak prosím, dobre. Tak na to si musím podať ruku, to mám úplne stejne. Ale vždycky sa na všechno príde. Určite. Všechno. A mám spoustu kamarádu. Ja třeba, když jsem to měl se ženami, že jsem i víc jich střídal, tak vždycky to viděli. Buď jsem měl třeba nevím, 2, 3, 4 na vztah, že jsem s nimi pracoval a budoval s nimi vztah, ale věděli to, že randím i s jinýma holkama. Když jsem byl jenom jednou, s jednou jedinou ženou, rozhodl jsem se, tak jsem ostatní všechny vždycky vynechal a byl jsem jenom s ní. Takže chlap by si měl určit, co chce a předtím, než třeba do toho vztahu vstoupí, ale rozhodně nejsem toho názoru, když chlap se rozhodne být s jednou ženou a stejně chodí za jinýma. Hlavně říkám, všem ženám bys to měl říct, pokud randíš a spáváš s jinýma ženama, ano. Tak ta holka by to měla vědět. Ano. A ona se může rozhodnout, jestli s takovým chlapem bude nebo nebude. Všetko si povedat na rovinu. Protože dneska jsou i studie, kdy ženy se přiklání k tomu, že radši budou s mužem, který i třeba randí s více holkama, protože se s ním cítí mnohem líp, než s nějakým zoufalcem, který přijde jenom za jednou. Co si o tomto ty myslíš? To je zase diskutabilné. Určitě ano, chápem, ako to myslíš, že ten, který přijde za jednou, že působí jako zoufalec. Dneska i otevřené vztahy. Já například, keď s někým, že iba spávám, hej, že nie som s ním vo vzťahu, ale ja to tak proste mám, že keď s někým iba spávam, pre mňa tam musí byť chémia aj z toho fyzického, ale aj s tým, že si vieme pokecať a že potom sexe si reálne sa s ním aj porozpráva, že nie je to, že iba sex. A ja spávam väčšinou iba s tým partnerom. Aj keď s ním nie som vo vzťahu, ja to neviem. Naozaj, ja to neviem. Mala som rád, že som, áno, mala dvoch, ale proste aj tak som nakoniec sa držala toho jedného. Takže nehovorím, že sa mi tam začnú nejak prelinať city, to nie, ale proste
Nevím. Nevím si představit, že jsem spánka s pětimi naraz. To vůbec. A takisto si myslím, že keby spala s nějakým chlapom, a teraz mi pověš, že spala s pětimi dalšími, tak ne. A i když spolu iba spáme, to je jedno. Ne. Takže jsi to nikdy neudala, ani že třeba za měsíc by vystřídala pět partnerů. Já jsem ale z 80. rokov, přiznám, že já jsem se tam mala narodit. Myslíš, že to tak mají, že tak má každá žena? Ne. V této době určitě ne. V této době je to smutné, lebo prostě. Já například robím barmanku v klube a keď vidím, ako se ty ženy správají v těch kluboch aj s těmi chlapy, jo, tak to je smutné. To je smutné, protože já vidím s desiatimi se boskávat za večer, pane, možná za hodinu. Tak zbírá zkušenosti. To nie sú skúsenosti. Keď chceš, skúsenosti si bežne zbierať s tým jedným partnerom. To taky je pravda. No. Pokiaľ máš partnera, ktorý je odhodlaný experimentovať a skúšať, tak... Aha, OK. A když sme u tady tohoto, děláš barmanku v klubu. Mm-hmm. Jak často se ti stává tam, že ti někdo osloví? Stále. Že v klubu je to velmi časté. Ano. OK. A potom máš Instagram. Máš tam docela dost sledujících. Mm-hmm. Kolik ti tam píše mužů denně? Tam je to asi ještě častější než v tom klubu, že to oslovení. Víš, že ne. Ne? V tom klube je to fakt horší. Mal jsem tam různé situace, když se mi tam chlapi pobili a podobné. O tebe? Ano. Bylo to znamená, že Turek a Talian. A já jsem samozřejmě, já jsem strašně akože kamarádský typ a veľa ľudí mi hovorí, že mám akože takú flirtujúcu, chápeš, prirodzene. No. Ale já to nerobím, já jsem prostě kamoš, chápeš. Kokétní obličej máš, no? Usměješ se a chlapci myslí, jo, tam mě balí. No presne, presne, presne. A víš, pritom to tak vôbec není. Alebo mne napísali nejaký chalan, že ideš na kvalbu, neviem, akože keď sa s ním už nejak poznám kamarátsky, alebo tak a ja idem, ale ja to neberiem, ja rám. Že jo, a chlap proste, když ťa vidí poprvé, tak si kne, ona sa mne usmála, ja sa jej líbi. Tak ale to je smutné, chápeš, ale to tak vôbec neberiem. A vieš, koľkokrát sa mi pokazilo dobré kamarátstvo na tomto. Že chalan si celý čas myslel, že ja neviem, že spolu randíme, že sa niečo tvorí a úplne kamoby ďalej. Dobre, a když si v tom klubu. No. Kolik za tebou, kdy přišlo střízlivých lidí v tom klubu? Velmi málo. Velmi málo. Všichni se najebou a potom za tebou. Ano, většinou, přesně. A jak Instagram často například, stává? Kebyže si začneme, že písať alebo něco, ale potom samozřejmě to musí přejít do té osobné, onej, tak jako v pohodě. Okay. Ale záleží na tom, ako se ti ozve ten první kontakt, víš? Pokud se ti ozve, ty koksáně, jsi strašně krásná, pojďme na kávu. No to je velmi časté. Originalita děje. Já mám kamarádku, která vypadá podobně jak ty, je taky hezká holka a co jsme se bavili, ona to jednou fakt počítala, když to bylo přehnané a napsalo jí 200 lidí za den. To nevím, čo. Ale jako průměrně 30 až 50 chlapů denně napíše. Ale zase, ale si... fakt jeden den jsme to počítali a 200 lidí za den jí napsalo. No keď si to zobereš zase, nás, jako zase, že celkově ty interakce, že například, já nevím, ohníky na storíčka a podobné věci a také, tak to, tak ano, to číslo je určitě velké. OK, a teď, když jsme u tohoto, kolik lidí tě osloví třeba normálně na ulici nebo no, při nějakých příležitostech? Určitě méně jako na Instagrame, ale stává se mi to. No jasně se stává, mi to, tak že... lidi se dneska už začínají trošku bavit, ale dobré, v poměru, já nevím, kolik tě třeba osloví chlapů za měsíc nebo za rok? Ako na ulici? Mhm. Nebo kdekoliv, na nějaké, nemyslím party, ale budeš někde na výletě nebo klidně třeba u vody. Já nevím, za rok. Já nevím, možná za týden jsou to možná 2-3. Dva, tři. Viac nie, ako na ulici. Že týdnu je... Tí chalani sa hambia proste. A keď aj prídu, tak vidíš, že sú... Týdnu je 50, takže maximálne 100 chlapů. No, tiež si myslím, že viac. Za rok. Což je furt docela dosť. Tak ako keď si to porovnáš s tým internetom a toto, tak není. Áno. V tomhle tom poměru ne. To mám zariadku. Ale jako normálne řeknou holky, že sú třeba oslovené akrát do měsíce. A potom záleží, kam chodí. No, tak, jestli jsi často v centru, tak tam je to osobně časté. A zase záleží, podle mě, jako působíš, veľa chalanou se bojí, když působíš nějak. Tak se furt směješ, tak za tebou přijdu rádi. Ale teď proč to řešíme? Že říkáme, nejlepší je oslovení venku nebo kdekoliv, když je nějaká příležitost. No, určitě. V klubu i tračí střízlivý, protože pak nevíš, co děláš, pak vymyslíš nějakou volovinu a hlavně online napíše skoro každý. No a přesně. A hlavně píšu furt to jisté. A furt to jisté. Tam musí být člověk originální, aby tu holku zaujal. Nejlepší je, že keď například, že mně se stalo raz v životě ti vravím, že mně se nějaký chalán páčil natolko z internetu, že jsem mu dala, tuším, že jsem mu nenapísala, že jsem si ho pridala, ale že mně se stalo prvýkrát v životě. A to jsem si povedala, že fuj.
Ale neviem prečo, ale vycítila som z neho, že je proste dominantný sebavedomý aj z toho OK. internetu. Dobře. A když se potom s ním viděla reálně, byl takovej? Áno. Tak super. To je takže to nebyly nahrané fotky. Nie, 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 nie. Fakt. Veľmi, veľmi dobrý chalán. Super. Takže i tohle se může stát, že holka napíše chlapovi. Nebo dá mu nějaký impuls, aby no. to... No, jsme teď u tohoto. A potkáš chlapa, který se ti líbí. Jaké mu dáš impulzy, aby za tebou šel? Co děláš proto? Oční kontakt. Co děláš proto, aby tě ten chlap šel třeba oslovit? Víš čo, já jsem taká, že já nebudem robit něče, aby mě přišlo oslovit. Já se na něho pozrám, když tak mu tam najevo, takže prostě jsem si ho všimla, že... Žádné hraní s vasama. Ne, pane bože, to je... Okay. A co jsou třeba věci, které ženy dělají? To nevíš. Ženama se nestýkáš. Snaží se strašně trápně zaujat. Velmi trápně. Tím, že jsou, já nevím, že například v klube to přesně vidím, například často, že já nevím, začnu nějak fakt, že akože až do stripu skoro tancovat prostě a potom dajte si, nevím, pane bože. Prostě okay, babi jsou schopné fakt robiť zoufalé věci, proto aby zaujali chala, na které se jim páčí, čo je strašně smutné podle mě. Lebo podle mě v očích toho chalana spadneš, si myslím. Dobře, to jsou ty zoufalé věci. A když to není úplně zoufalá věc, a je to jenom takovej ten klasický signál zájmu, co může žena vyslat. A je extrovertná, tak přijde za tým chalanom a normálně se s ním začne rozprávat. Dobře, alebo mu normálně na rovinu povedať. Alebo okay. Vrajím oční kontakt. Když nechce se úplně zhodit před tím chlapem, ale chce jenom tohleto, tak udělá jenom oční kontakt. Jo, to je nejčastější. Podle mě jo, usměje se, víš, alebo něco dá mu najevo, že tu se málo neboje se fakt hrát vlastně. Dobře, když tohleto žena udělá, a bude jenom takový střídmý, jenom se podívá, usměje se a jde dál. Protože, co mám jako zkušenost, tak žena nepůjde tak, že bude se na tebe dívat a půjde kolem tebe a celou dobu na tebe bude to asi ne, no. Jsem tam to ženy udělají, ale to je málo kdy. A dost často to dělají ženy, které jdou v páru s mužem. Ježišmane. Tohle to je nejčastější u takových toholek. Bože, ale když je to žena, která jde a jenom se na tebe zběžně podívá a pak jde dál, co by měl chlap udělat? No myslím si, že to toho chlapa, keď urobí fakt iba takýto krátky očný pohľad alebo niečo, tak si myslím, že toho chlapa to tak trošku vie, že zaujme. A že proste vieš, že išla ďalej, tak čo? Vieš, proste tak ide za ňou, podľa mňa. Nie, mal by prísť určite za ňou. Měl by prísť. Určite. Spoustu mužov to neudlá. Tak nerostlo jeho to smola, jako, dívej, spousta chlapů si toho ani nevšimne dneska. Že my chlapi jsme nevšímaví. My jsme zahledění do něčeho, nevím čeho, buď si pustíme hudbu do uší, nebo jdeme a radši se nebudu na ty lidi dívat, protože si nevěřím a jdu dál. A spousta chlapů, nebo málo chlapů si všímá toho, co se kolem nich děje a i třeba, že se na ně nějaká holka podívá. Ale já to říkám furt taky. Stačí jenom mírný pohled. Už tam nějaký třeba si všímá to okolí, no. Ale se pak klidně i vymluví, že komunikovat se nedívala, ale u toho se bude červená a tak, ale měl by tam ten chlap být. A potom se naučíš aj takéto, že ako například ľudia reagují v určitých situáciách, vieš? Podľa mňa, keď budeš prostě chodit mezi lidi, fakt kamkoľvek, to je jedno, že tam nemáš holku, která se ti páči teraz, ale budeš se rozprávat s jinými holkami, aby si zjistil, ako ty holky fungují, vieš? A potom... Dobře, když jsi tak často oslovovaná, jaké bylo nejoriginálnější oslovení? Trapné pár, jestli něco jako, nemyslím jako trapná, nemyslím trapné situace nebo tohleto, co bylo nejoriginálnější, co tě fakt třeba zaujalo? Byli jsme raz v jednom zábavnom parku a přišel za mnou chalan s lístkom na atrakciu. Nepovedal mi, aká je to atrakcia, ani nič podobné. Mm-hmm. A normálně, jakože zakryl mi oči, normálně ma dovedl k atrakcii, posadil ma na atrakciu. A potom samozřejmě jsem se s ním bavila celý večer. Takže nepovedal nic, neřekl nic. Iba povedal, tu máš lístek, ideš so mnou. A pravím, fu, prostě, top. Super. No, to bylo asi neodoriginální. A to bylo na Matějské? Ne. To bylo v jinom štátě. OK. No, to bylo top. Tak to taky bolo. Originální. To bylo top. Okay. A teď teda naopak, jaké oslovení bylo nejhorší, nejtrapnější? Nebo kde se cítila fakt hloupě, blbě, že jsi nevěděla, co máš dělat? Já si to úplně nepamětám, ale také ty trápné hlášky prostě, nevím, spadla si z neba. Prostě... Chápeš? No také ty klasické, nevím, pekná, nevím, prostě, chápeš, také ty klasiky. Vraň to prostě to nerobte, no je to nuda. Tak ono, ve výsledku my říkáme, že je jedno, co říkáš.
Ale ako vyzerá, ako vystupuješ? Je to, ano, jak vystupuješ. No presne. A jak to vtedy říkáš? Vtedy som sa cítila trápne, ano, teraz práve, si mi to pripomenul. Potom práve môžeš říct i nejakú blbosť. Ako hej, ale presne, vtedy sa cítim trápne, keď za mnou príde chalan a úplne vidím, že je takýto rozklepaný. A prostě mě je luta z jednej strany, že já nechci... A začne používat nějakou trapnou lášku. No, například. Pak je to, nebo pak vtedy, je to trapné. Vtedy se fakt cítíš, ale aj když například povedí něco normálné, víš, ale prostě vidíš, že je úplně rozklepaný, že ten hlas má rozklepaný, víš, tak prostě, co nepovím mu, prostě, choď preč. Prostě já jsem zlatý člověk, já, sam, já si pokycám s každým, víš, pokud za mnou někdo nepríde reálně hnusně, s něčím hnusným, alebo uchylným, tak já nebudem hnusná k němu. Takže máš nějaké napinky mu i pomáhat, trošku ho podporovat, no, tom, jo, co, jo, že vůbec přišel, že dostal no, tu odvahu. No, ale jakože bych sem si něco, ne, tak nie, pro mě je důležitá ta sebavedomě, víš, sebavedomě vystupovanie. Ale jako určitě se k němu nezavuchávám hnusně, alebo ho nezhodím, alebo něco, víš, to určitě. Když už se dostáváme k tomuto tématu, tak jaká věc tě na mužích zaručně odradí? Keď se nevím chovat společnosti. Například? Keď se hnusně, já nevím, k čašníkom. Alebo ešte, keď napríklad už sa dostanete že hlbšie a rozprávate sa o minulých vzťahoch. A rozpráva o svojich bývalých, že a to bola pí a toto, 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 to, a proste úplne vulgárne rozpráva o svojich bývalých partnerkách. Ja nehovorím, mohli urobiť niečo zlé, ja neviem, podviedli ho alebo niečo, OK. Ale jasné, potom... ako náhle o každej svojej bývalej partnerke rozpráva takto a rozpráva, že iba ona robila zle v tom vzťahu a všetko, tak vidíš proste, ako sa k tomu stáva, vieš? S takým chalem bychom jenom kdy nežímal. Jasně, protože pak se rozejdete vy a bude o tobě mluvit úplně stejně. No ano, ale hlavně ten rešpekt, víš, a něco. Podle mě vždycky, keď si mal nějaký vzťah, já to berem tak, že dobré, něco se pokazilo, prostě mohla i on urobiť fakt chybu, ok, stalo se toto. Ale vždycky si v tom vzťahu bol preto, protože si v něm chcel být. A vtedy si toho člověka loubil a musel ti dávat to, co si potřeboval, keď si s ním v tom vzťahu bol. A správal se k tebe pěkně, tak jistě ty k němu toto. A nemůžeš teraz o něm. Prostě je to člověk, který si měl nějaké pěkné chvíle a teraz nebudeš rozprávat takto. Jo, prostě to ti veľa poví o tom charaktere. Měl jsem kamaráda, který našel si holku, nebo vybral si, začal s ní chodit. Byla nejlepší holka v jeho životě. Rozešli se a největší kráva, největší pí na světě a já nevím co všechno. A to no, toto nemám ráda. Ale zase nemají to jenom muži, dělají to často i ženy. Ano, určitě, ano. A na rovinu, abych s takovou ženou taky nebyl. No. Že jasně, potom se rozejdeme my spolu, že jo, a já jasný, budu ten největší debil na světě. No. Je také to, keď si nevíš priznať aj ty nějakou chybu alebo něco a vsazuješ všetko na toho druhého, veš. To potom se právě aj v tom vzťahu, veš. To je potom toxický vztah. Ano. A to do života nechceš, protože to tě vysává. No jasně. Přesně tak. Když se posouváme k rande, jaké bylo třeba nejtrapnější rande, které si zažila? Ještě nevím, co jsem myslela, nechodila na rande. Nechodila jsi. OK, rande dobře, nějaká schůzka s mužem, třeba první schůzka, vy jste šli třeba jenom na kafe, nebo jste se viděli, jestli jsi zažila s nějakou trapnou chvíli tady v tomhle. Rozmyšlám. Nebo se to nestávalo ani moc. Trápné. Mala jsem raz něco také, že se zle přesně správal k čašníkom a k ľuďom a toto, tak jsem odišla v polke. Vyšla jsem to zaplatit a išla jsem preč. To... Prostě musí člověk vedie sa správať spoločnosti. Sa mi tak jednou stalo. Inak sa za neho hambíš a proste to nechceš mať vo vzťahu, keď sa za nikoho hambíš. To sa mi tak jednou stalo. Ale ne přímo mne. Videl som jednu holčinu práve, ktorá prišla na rande s týpkem. A on sa presne takto choval. Choval sa tam ako hovado a toto. To nemám rada, no. Alebo keď a my sme tam sedeli s kamarádama na pivku a my sme pak postupne odcházali taky. Ta učina nakonec odešla se mnou. No. Já jsem ji totiž znal, takže jsem si tam povykládal, no, ona za mnou přišla, jestli ji nezachráním, že to, že máš tam hustou tašku a že ne, tak tam zaplať svoje u svojí pití a vem si tady bundu a jdem. Takže a tady to teda, nevím, jestli zachovala správně, ale ona mu neřekla čau. To by som ja zase povedala. Ja som mu povedala. Vzala si bundu a borec tam zostal sedieť sám. To zase tiež také, vieš, ja som mu povedala, že proste prepáč, ale proste na zej strany, to asi nebude fungovať. Išla som, vieš, ale povedala som aspoň, že idem preč, vieš. Proč je třeba pro tebe dôležité, aby sa ti muži chovali normálne? I pri tom rande, i pri tom oslovení? Pretože... Nebo ako, jestli je to dôležitá vec? Je veľmi. Veľmi. Proste, ako sa človek prezentuje, aký je. Reálne človek, ktorý sa zle správa k nejakým neznámym ľuďom a k niekomu a napríklad pod, ja neviem, teraz sa nad, neviem si spomínam to slovo, nad čašníkov, lebo jo, on je toto a oni sú dne, iba jasne. Čašníci alebo toto,
Tak prostě s takým člověkem nechceš být, nebo... Oni ten člověk, nebo... lidi jsou odpad. No nechceš, nechceš být s takým člověkem. Nechceš. Já sama vím, jaká je to prostě těžká práce. Nechceš být s takým člověkem. Každého člověka si prostě vážit, každý člověk, on robí tebe nějakou službu pro Boha. Mm-hmm. On ti robí nějakou službu a to nie je práce, že nějaká, kterou by si mal brát, že spojí vůbec. Jo, a dneska to není už jenom kvůli i práci. A je tady spoustu třeba Ukrajinců, jsou tady i jiné národnosti, jsou tady i Romové a já nevím, co všechno, a někdo se řadí i třeba na dně. Je tady i spoustu Indů, spoustu Turků a všeho možného. No prostě jako náhle se člověk radí na nějakých ostatních lidí. A pak zase i tady ty národnosti tak. Některé to taky dělají. Se řadí na ostatní. Určitě. Takže celkově. Podle mě jsou si prostě všetci rovní, je to farba pleti pro Boha. Ano, máš nějaké věci, že některá menšina alebo někdo se může spravit jinak alebo nějak jinak na teba působit, ale podle toho nemůžeš brát každého. To je blbost, víš. A ty jsi mluvila, že, o to, že pro tebe nejsou důležité peníze. No. Nehovorím, že pro mě nejsou důležité. Ne, ale... že nepotřebuješ, aby muž byl vyloženě bohatý. Ano, ani nechce. Tak to, popravíme to. A jak muž pozná, že ženě nejde o peníze? Jestli to nějak může zjistit. Protože máme i klienty, kteří se potom bojí, že si najde nějakou holku a tam mu vždyme účet. A nebo ho prostě bude využívat jenom skrz peníze. Taky holek je strašně veľa teraz. Tak no právě, že? A nevím, podle mě také nějaké testy malé. Vidíš, že či má ty správné hodnoty, celkovo rozprávat se například na takéto témy a potom například OK, prvé rande, OK, zaplatí chalán, keď ju pozval, alebo niečo, ale ako nahledíte na druhé, alebo niečo, tak uvidíš, či aj ta žena má nejakú iniciatívu k tomu napríklad to zaplatiť, alebo niečo, že proste striedať sa, alebo potom sa dohodnúť a napríklad navrhnúť, že striedneme si to zaplatiť. Chápeš? A uvidíš, ako sa k tomu postaví a povie, a tak ja som žena, mám platie, ja neviem čo, vieš, tak proste si trúbka. Jasne, to som taký zažil párkrát, že... My sme si striedali. Sú niektorí... Jo, áno, my jo. To som zrovna prohral. No. To si už musela, sorry. Je to hra. Život je hra. Ale jo, některé ženy to tak mají, že ano, chtěli by vykonávat lepší práce, chtěli by mít větší peníze než muži pomalu. Ale nechají se ale, no. Nechají se vydržovat, nechají se pozývat. To je také to, že na silu, víš, feministky toto a toto presadzujem si, ženy a muži nemají rovnaké práva, ale jako náhle jde o peníze. Muž má platiť. Muž je, on je muž, preboha, nemôže nechať platiť svoju ženu, prečo tak. By preboha nemohol. Však prosím, už to nie je tak nastavené spoločnosti, že ten muž živí rodinu. Pokiaľ ta žena nie je na materské alebo niečo, potom jasné, že ten muž proste už, ako nále ste rodina, tak jasné, už sa tie peniaze by sa poľa mali rátať spolu. Ale pokiaľ je to takto, tak proste ten muž nemá povinnosti to platiť. Prečo jo? Ty sa snažíš tvariť ako samostatná žena, iný nejaká cieľa vedomá a muž a necháš proste všetko platiť muža. Ja by som sa cítila trápne. Extrémně. Takže měl by nechat muž ženu do sebe investovat. Nemyslím jenom peněžně. Mm-hmm. Jakože ty investice můžou být i její čas, její třeba, nevím, ona zjistí, co ten chlap má rád a pomůže mu s tím, nebo určitě. Mu to přiveze, nebo za ním třeba přijede i někam. Určitě. Okay. Když je to vzťah, tak prosím, pomáhajte si, jak můžete, víš. Okay. Takže muž by měl ženu nechat investovat, měl by si ji otestovat. Určitě, jak si ženy testují muže? Taky si chceš vybrat toho správného ano, ale a nechceš. Já nejsem taká, například, já nehovorím, že je to vypočítavost. Ne, teď nemyslíme ale... to, že chceš jako si nějak to chlapa vypočítat nebo tohleto, ale prostě jak ty poznáš, že má to charisma, že je ten dobrý, který ti pomůže se vším, který se o tebe třeba i bude tak nějak jako trochu starat, aby se směla dobře, že se s ním budeš cítit skvěle. Jak to poznáš? To poznáš. Právě, že ako náhle... Nějak si ho testovat musíš. Podle mě... Nepoznáš to jenom tak jako lupnutím, tyba, jo, to je on. Aleba, podle mě, ak to ty z něho musíš ťahať, tak to není on. Ak prostě ťa začne ten chlap tím prekvapovat, že já nevím, že teraz ty kokso vstal jsem si to, že jsem išla domov. A prostě chalán byl hore, kým jsem já nevyšla domů, kým jsem se nedostala domů, to byla taková zajímavá situace. A prostě byl se mnou hore do poslední sekundy, kým jsem nevyšla domů, a prostě fú, to je pekné. Prostě nestalo se mi dlouho, že by se někdo takto o mě nějak zaujímal, nebo něco. Víš, že je to pekné a to je jedno, či je to tvoj přítel, či je to kamarád, či je to ktokoľvek, tak ak to ten člověk sebe má a má tě reálně rád, to je jedno, či vrajím ako, tak
proste bude to prejavovať, pokiaľ to v sebe má, tak to bude prejavovať. Pokiaľ ty to od neho musíš nejak vyžadovať, alebo to od neho chceš nejak silou, mocou, tak už je to na silu a nemá to ten chlap v sebe, vieš. Mm-hmm. Mne sa páči, keď to príde, tak postupne, ako ho spoznávaš a prichádzaš na tie jeho dobré vlastnosti a povieš si wow, proste. Toto je človek, ktorý je taký a toto do života chcem a chápeš. Jo, takže musí mít nejaký zájem, musí, jasne, udělat něco toto, ale zase, což bude dávat furt nějaké dárečky. Ne, ale proč dárečky? Donesi to, dá... to je furt něco. Ne, ale jako to se dá lidi, dokázat jdou úplně jinak. Na prvním rande s kytkou. Ako, jak máš na toto názor? Sú to materiálne veci. Mne oveľa viac spraví, keď mám nejakého chalana rada, začne mi presne prejavovať nejakú starostlivosť, alebo ja neviem, spraví nejaké prekvapenie, iba že ja neviem, že príde, alebo nejaký výlet pre nás vymyslí, alebo neviem, proste snaží sa dávať to, tak je to oveľa viac ako tam proste tie materiálne veci. Super, chápeš, proste na čo darčeky? Tohle je dobrý názor. Jo, jsem na tom podobně. Dá sa to úplne inak. Radši něco vymyslet, nějaký zážitek no, a tohle to než spoločné, právě, proste, jasně, napríklad spolu nějaký adrenalin, někam něčo, vieš, proste to. Na čo proste darčeky? Skočit spolu z letadla. No, počúvaj, Ježišmarja, ale môj sen s mojím chlapom skočit z letadla. Fakt strašný. Jasně. Ať tam nezemřu sama, radši oba. Dobro, aj zlom. Spolu. Nie, fakt to by som chcela. Jasne. By som veľmi chcela. Dobrý, takže ty jsi ještě kariéristka a nějak podnikáš. Jaký teda máš názor na osobnostní rozvoj? Je podle mě určitě důležitý, velmi důležitý. Podle mě se nedá nějak popísat, že přesně, ale je důležité, když si každý člověk jde cestu svou komfortní zónu a snaží se si vytvořit nějakou rutinu. To je jedno, ako, ale já nevím, například vstanem, idem robiť toto. Napríklad ja som si začala napríklad písať diarik a vždycky deň dopredu si napíšem, čo musím robiť, aj keď sú tam veci, ktoré mi stačí robiť, ja neviem, za týždeň a pol, tak sa napíšem na ten deň a jak si to očkrtávaš, tak proste máš tú malinkú dávku dopamínu, že proste urobil si to, čo si mal, chápeš? A ťa to motivuje proste robiť viac a viac. No, ďalšie rutiny, ale... No? Napríklad proste mne začalo vadiť, že niektorých ľudí vo svojom okolí mám, ktorí ten režim napríklad nemajú ani nechcú mať. A ja som ho nemala tiež. Mňa to nevadilo, proste vychádzala som s tými ľuďmi úplne super. A teraz proste poviem, že ja neviem, že poď robiť toto a toto. Áno, ja sa nechcem. Ja toto a spím do 6. večera a toto. A mne to normálne vadí. A pak vidíš, že s týma človekama, nebo s týma to ľuďma si nemáš moc soliť? Áno, presne, lebo jo, to sa prenáša do toho života vo všetkom. Mm-hmm. Keď máš nejaký režim a vieš prejsť cez tú svoju komfortnú zónu, to je strašne dôležité, či v práci, či vo financiách, či ja neviem, vo všetkom. Tá motivace. A cítíš se hlavně ty úplně jinak. A já jsem to zjistil tak, když jsem začal podnikat a nastavil jsem si taky režimy, psal jsem si diář, měl jsem prostě úkoly a tam to není o tom, jako jestli jsi namotivovaná nebo ne, nebo máš prostě to, ty se tím to musíš řídit, musíš si prostě nastavit nějaký plán a jít se za tím. Či se ti chcela bavit. A musíš prostě tím to procházet a něco si tvořit. Ale potom pak jsem šel s kamarádama tam u nás na dědině, který jsem znal několik let. Yeah. A občas jsem na to pivo s tím zašel. Já jsem zjistil, že si s tím moc nemám co vykládat. To byli kluci, kteří ráno vstali, šli do práce, z práce došli, hodili si bagry tam někam, na chvilku si sedli k televizi, dvě hodky seděli, podívali se třeba na zprávy, pak šli do hospody. Tam si dali pět kopků a probrali, co viděli ve zprávách, jak je na hovno život, co všechno musí dělat. A zítra začne úplně na novo. To jisté. A já pak jsem si říkal, jo, ale já jdu za nima na pivo, dám si s nima jedno pivo, povykládám si s nimi, něco málo se o sobě řekneme. A pak už to přichází tady v tu debatu, že je všechno na hovno, tak já odcházím, kam už jdeš, jako to už jenom jedno pivo si dáš, já nepotřebuji víc. Mně stačí jedno pivo za měsíc a hotovo, no, protože chci taky cvičit, chci něco jinačího. Hlavně ono je nejhorší, že někteří lidé, oni v tom nevidí ani zle, víš? Alebo že například si povedia, a prostě nějak se uspokojí s tím, že prostě, OK, tak budem prostě žít takto. Víš, chtěla jsem viac, ale OK, prostě stačí mi to, mám se fajn, mám svůj okruh lidí a toto, ale prostě to je na tomto nejhorší, že jsou lidé, kteří prostě nechcou viac. Nejsou motivovaní. A teď jaký máš názor na náš projekt? Už ses o něm něco málo dozvěděla? Víš, mně se páči, že přesně bere ľudí, na ktorých by som možno ani nepovedala, že sa proste dajú alebo proste, že nejak prekonajú presne tú svoju komfortnú zónu, aj to do niečoho takéto. A páči sa mi, že proste aj napríklad tie semináre, že
to skúšate v cviku. A videla som, jak proste niektorí tí chlapi boli v strese proste a boli nervózni, ale proste dokázali to prekonať. A boli dobrí a boli šikovní a proste chápeš. A sú to všetko zlatí, proste slušní ľudia, chápeš. A chcú robiť niečo so svojím životom. Tiež je to osobný rozvoj. To je jedno, v akej, mm-hmm. V akej sféry, ale proste je, vieš. To je to hlavné, že áno, rozhodneš sa, áno, idem do toho. Chápeš? A prekonáš to svoj komfort, čiže super. Ja mám rada všetko takéto, čo proste vyťahuje ľudí zo sedačky doma, aby niečo robili. A učili že sa, chápeš. Mieli by sme v tom pokračovať. Určite. A chodiť s chlapama či na levi do terénu, ne? Určite, určite. Hlavne také semináre vrajím, ako boli. No my všechno, my sme lidi vlastne z praxe a všechno chceme prevést do té praxe. Lidi sice se můžou pustit naše videa, můžou si pustit tenhle ten podcast, můžou se na to podívat a pořádně sledovat další a další videa a říct si, jo, já pro sebe něco dělám. Ale neděláš. Jenomže, když za žádnou holku ani nepřijdou, nepůjdou třeba na naše živé akce, kde si to můžou všechno vyzkoušet, nebo prostě půjdou s náma do toho terénu, nebo klidně i sami. Tak celá tady ta teorie jedna je věc je pozerať, ano, je to super, už iba to, že se o to zaujímaš. Ale druhá věc, prostě snaž se nějak to posunout ďalej, víš, v praxi. OK, a co třeba i my děláme, tak vyloženě s tím klukem jdeme skoro jako za ruku a jdeme s ním po ulicích a říkáme mu třeba, co má udělat, kam má jít. On jde za tou ženou a my mu i říkáme, co u toho dělá správně, co u toho může zlepšit. Zase nechala by som aj trošku aj tú kreativitu. Ne, jasne, to ne, ne, dívej sa, my mu neříkáme přesně, co musí udělat. No. Jako spoustu chlapů by tohleto chtělo. Spoustu mužů chce přesně ten návod. No ale to je zlé. Co musím udělat, ale to cítiť, že je to tu kreativitu tam necháme. Jako, já nemám tady nějaký můstr, tady musí říct, že ne tohleto na začátku, potom počkat, co ona na to řekne. Teď řekneš jí, já nevím, ty jsi tady z Prahy, nebo jsi s někama jinama, no, a řekne, já jsem z Prahy, a studuješ tady, nebo pracuješ, víš. A to mají ty lidi zažít takový scénář, ale my mu nic takového nedáme. My tam právě chceme dát tu improvizaci a učíme je to, ale jsem právě, aby to nebylo takové, aby to nebylo takové, že je to naučené. Jo. Aby to nebylo tak, to že on za tebou přijde a ahoj, já jsem tě tady viděl z dálky a vypadala jsi hezky. Máš hezký úsměv. Ty si mu třeba poděkuješ a on řekne, jsi z Prahy, že? Tak řekne, já jsem ze Slovenska, jo, ty máš slovenštinu a ty tady studuješ, nebo tady pracuješ. Jo, a začne se s tebou bavit no, o té práci. No, to jsou přesně také tak ty klasické, co se pýta každý chlap, to je pravda. No. Ale podle takže mňa, trochu té improvizace tam chceme. Podle mě, upřímně, aj pre chlapa, aj pre babi to platí. Zapracovat na sebavedomí. Proste hlavne je pláma vo všetkom sebavedomie. Presne preto potom to tak nemáš, že potrebuješ ten vzťah. A zoberieš kohokoľvek, len aby si ten vzťah mal. Zavrať sa na tom sebavedomie a potom, právim, potom keď prídeš aj proste s nejakou vtipnou vecou, aj s hocičím, ale pôsobíš sebavedomo a tá ženská proste nevycíti z teba tú strojnosť alebo tú nervozitu a proste tak to proste oveľa lepšie, chápeš? Neviem priznať to slovo, ale no jasné, je to úplne niečo inačího. Chlap nesmí být závislý na těch ženách. Ano. On má mít nějakou svoji vizi, nějakou každý chlap, který nás sleduje, nebo máme ho tady jako klienta, tak cílíme na to, aby měl svoje nějaké cíle, svoje vize a zatím asi šel, něco v životě si budoval, pracoval sám na sobě a potom do takového toho života, kdy ty jedeš a pořád něco se sebou děláš, tak do takového života si ty tu ženu můžeš přitáhnout. Ano, ale musí ti to klapnout. A potom na té ženě nebudeš závislý. No, přesně. Že pokud všechno děláš proto, cvičíš proto, abys získal ženu, makáš proto, abys měl peníze a získal ženu, tak potom tu ženu získáš a co? Pak budeš dělat všechno proto, abys si tu ženu udržel. No, to je, víš, pokud se budeš snažit a máš potřebu. Říkala jsi už předtím, takže na to potom zjistí. Ano, ale počkej, jak máš potřebu si tu ženu udržiavať, tak je to blbost. Lebo keď máte prostě zdravý, pekný vzťah, máte se radi, tak ty se nemusíš starat o to, či si toho druhého udržíš pre Boha. Preto vravím, že ten člověk musí zaklapnout do tvojho života, víš. Preto prostě nemáš potřebovat vzťah. Samozřejmě chceš ho, kdo nechce mít při sebe někoho, ale nepotřebuješ ho prostě. Nelpěš na tom, vieš. Jak to říkáme my, a mně se ta věta hodně líbí, a musíš být i ochoten o toho partnera přijít.
Ne jako dělat všechno pro to, aby se o něj přišla, já chápem. Ale jako... Nepojdeš si svoje hranice, že ti řekne, jako, no když tohle to pro mě neudláš, tak já tě opustím. No tak choď. Tak on, ježišmarja, já to udlám. Přesně tak, to říkám. Nastavit si hranice. Musí tam být i nějak, ano. Určitě tam být i ochota. Takže chlapi by měli mít nastavené hranice. A ženy. Nepřejde to přesně tak, jako jasně, nebudeš tu ženu využívat. No. To jste standardy, víš. Mně se například nepáčí přesně, když nějaký chlap, že jde za hociakou ženu, alebo přesně má nějaký viac, alebo něco. A vidím, že nemá nastavené ty štandardy. Že například, keď má nějaký chlap nastavené nějaké štandardy, já například vím, že například ani já nejsem, že ani já nejsem dokonala ani nič a prostě, že například má ty štandardy inde, tak já se snažila, má to motivuje, vieš? A zamýšlám se nad tým, prečo toto a toto a toto, vieš? Ty štandardy jsou super vec. Hlavně pre seba a pre svoj pocit, podle mě. OK. Takže, když si to zhrneme, chlap by měl být sebevědomý, měl by si věřit. Měl by na sobě pracovat, určitě. Mít vlastní cíle, vize, ženy nestavět na první místo. Určitě. Nedělat všechno pro ně. Samozřejmě měli by cvičit, nebo aspoň nějaký sport třeba dělat, protože... Určitě udržovat se. Udržíš se, pomáže odreaguješ všetko, se. Je to mnohem lepší odreagování než za mě počítačové hry. Určitě. Ještě dobře, k tomu to se stavíš jak počítačové hry. Moc sledování, přehnané sledování seriálu, televize... Porna. Pokiaľ je to občas, OK, ale vieš ten čas využiť oveľa produktívnejšie, oveľa. Na čo proste, ako náhle máš ten cieľ ísť teraz domov, aby ano. Si mohol hrať hru, alebo aby si niečo mohol pozerať v blbosť. Nesmí si to preháňať. Jako sem tam, když si niekto zahraje. Ale jasne, vy hovorím občas. Asi jo, sem tam, když si pustíš ale to závislosť taký dobré. Na tom, ale přesne tak. Nesmíš se v práci nevidím, těšit, nebo ve škole, no, jak přijdeš domů. No, přesně. Jo, konečně, pustím si to a musím udělat další level, musím udělat další kolo. Ale ono se ti to podle mě hry, potom ale... tak nějak preženíš, no, to tak, totiž... taky ty jiné reality. A už to, nežiješ děláš, v tom normálnom světě, ale už máš svět a i tu hru, víš? Přesně a tak. To je prostě... To, co ty totiž děláš, kam upínáš svou pozornost, tak to si tvůj mozek tvoří, že to je tvoje realita. No, věc vravím. Proto právě, když jsi na to závislá, nebo no. Když je někdo na tom závislý, tak potřebuje to dělat furt. To říká, pracovat na sobě. V závislosti celkovo. Například vidíš, to je pro mě největší red flag. Že ak vidím, to je jedno, aká, aj keď je to maličká bezbraná závislost. Cože to, ako náhle, co to že vidím, ještě fajčení zrovna mi nevadí. Asi. Ale ako náhle vidím, že je tu nejaká vyslovene, že závislosť, akože čo s ním dokáže mávať nejak, tak proste to je pre mňa asi najväčší red flag. Ja mám akože strašne silné z detstva skúsenosti s závislostiami akože z môjho okolia a tak. A proste doždy budem tvrdiť, že závislosť je najhoršia vec, pretože už nebude pre teba priorita rodina, už nebude pre teba priorita tvoj život, už bude pre teba priorita tá vec, na ktorej má závislosť. Či je to nejaká omamná látka, či je to čokoľvek, ovládne ti to proste všetko. Takže to je pre mňa najväčší red flag. A ako náhle by som videla napríklad vo vzťahu, že ja neviem, že partner začína mať nejakú závislosť alebo niečo, ja mu skúsim pomôcť. Ale pokiaľ tú pomoc odmietne a aj tak dá na tú vec, tak proste dovidenia. Stalo sa mi vo vzťahu, že som akože doplatila na závislosť a bolo to najhoršie zažitok v mojom živote. Takže nebyť závislý, pracovať na sobě, ano. Mít vlastní cíle, vize, vlastní osobní hranice. Štandardy. Nebát sa oslovit ženu, která se na vás usměje. Starat se o sebe, zajít si k barbrovi, mít nějakou hygienu, dobře se oblékat, dát si tetovačku, i ze žvíkače klidně. Ne, to není povinnost, ale je to super. Ne, já si dám srandu samozřejmě. Ne, prostě na sobě pracovat a nebát se chodit oslovovat ženy. Určitě. Ženy to rady přivítají. A to aj, například ta žena, že nějak, že to nevidí, alebo něco. Tak je to prostě iba plus pro toho chlapa, lebo si to zkusí a chápeš, čím více žen a čím více máš komunikace s těmi lidmi, tím lehčí ti to půjde. Ano. Takže makat na sobě a pojďme do terénu. Máš tu možná něco, co bys chtěla dodat? Asi všechno. Tak za nás tohle už je všechno dneska. Já Teresce děkuju za to, že přišla, že nám tady všechno povykládala, jak to má ona. A chlapi, pokud chcete balit hezké holky, oslovovat je a přijít i za tak hezkou holkou, jako tady Teres, a nebát se jí oslovit, tak dole pod videem uvidíte odkaz na můj web i můj e-mail, kde mi můžete napsat.
a můžete se mnou jít do terénu všechno si vyzkoušet. Dobré, to je za nás všechno dneska. Já díky za pozornost a tobě, Terko, díky za to, že jsi přišla a že jsi tady našim divákům řekla, jak to máš ty, jak to ty vidíš. A chlapi, pokud chcete oslovovat takhle hezké holky, jako je Teres, a klidně jí přijít zbalit, tak se nebojte, pojďte do toho terénu, pojďte tam se mnou, všechno si spolu vyzkoušíme, projdeme to a rozjedeme to. Chalani jsou šikovní, viděla jsem jich v praxi, takže určitě by som jich šla podporit a hlavně se nebáť a prekročit tu svoju komfortnú zónu. Pojďme na to.